Tak dámy a pánové, je to tady zlatý hřeb z dnešního večera, na který jsme všichni jistě čekali. To je finále. Finál, do finále se nám probojoval tým L2P a tým GodsFM. A o třetí místo si zahraje tým Revital Gaming z týmu Defectors. Kapitánovi Defectors se splnil jeho přání, protože chtěl si zahrát s Revitalem. Bohužel ne ve finále, ale v zápase o třetí místo, ale to je vedlejší. To bohužel streamované nebude, protože my se vrhneme rovnou na napínavé BO3 finále. A proto poprosíme kapitána L2P, aby nastoupil. Případně hráč samozřejmě může, a to stejné GodsFM, aby nastoupil po mé pravici. Za potlesku, tady je veliké publikum, takže bohužel moc za potlesku to nebude. Nicméně zeptám se hráče z L2P, jak se ti hrálo proti v semifinále proti týmu? No, byl to velký rozdíl oproti těm 144 Hz a hlavně tam byl extrémní vedro v tom rohu, ale jinak pohoda, no, jinak byl to zase zlozvyk prostě přecházet, ale jinak všechno v pohodě. Tuším, že před posledním kole jsme viděli s jakou specialitkou od vás? Jo, takový olov pas, ale tak jakože bylo takový decentní, no, ale mohlo to být lepší. Vy jste to hráli i kolo předtím, ale tam to tak nevyšlo. Vy to nějak, máte to natrénované, trénovali jste to dlouho třeba? No v této sestavě asi nulakrát, ale tak jako jsme na to jako trošku zvyklí. Takže se to povedlo. Zeptám se tady, GodsFM, už jste s nima hráli ve skupině, tam jste vyhráli, budete chtít na to navázat? Samozřejmě, budeme chtít udržet tempo a samozřejmě se připravit nebo i dát jakoby ty nejlepší výsledky. Zeptám se, myslíš si, že tým těm vás může překvapit a sebrat vám aspoň jednu mapu? Rozhodně, všechno je jakoby v obzoru, ale jsme na to pořádně připraveni. Takže bude záležet i na piku map a tak dále. Samozřejmě. Zeptám se, nějaká predikce z tvojí strany? Chtěl být 2-0, ale typu 2-1. Dobroši, děkuji, zeptám se tady hráče z GodsFM, budete chtít vrátit porážku ze základní skupiny tady týmu L2P? Já si myslím, že jo, a můj typ 2-0. Pro koho? Nás. Takže typuješ, že 2-0 jednoznačně zvítězíte? Ano. V tom zápase, v té základní skupině, vzali jste si tolik z tohohle zápasu, že to teď tak jednoznačně otočíte na 2-0? Jo, tak hlavně špatná mapa podle mě, a tak teďka už neuděláme stejnou chybu. Že opět bude důležitý pik? Jo. I když tam soupeř třeba bude pikovat svoji mapu, tak přesto si věříte na jeho mapě? Jo. A budou to napínavé třeba zápasy, kde bude to tak rozhodující, nebo ty zápasy a ty mapy budou jednoznačné pro váš prospěch? Podle mě to bude těsné všechno, tak 16-12. Dočkáme se třeba nějakého prodloužení? To je možné. Je to možné, takže necháme všechno ve hvězdách, predikci máme, poprosím kapitány nebo hráče, aby se přesunuli ke škrtání. Takže nějaké střídání, takže L2P začne škrtat mapu, připomínám, je to BO3, to znamená první se škrtá mapa, která se nebude hrát, to je Train a neuvidím ani Nuke. L2P volí, zakroužkuje mapu, kterou chce hrát jako první a napíše číslo 1, což je Mináž. Druhá bude Inferno, poprosím dvojku k Infernu, ať si to nepopolete, perfektní, škrtáme mapu, máme tady Overpast, Dust 2, anebo Vertigo, které jsme ještě dnes neviděli a diváci jsou jistě na ně napínaví a Dust 2 se škrtá a bohužel se škrtá i Vertigo, to a diváci, nikam neodcházejte, kapitáni si ještě potřesou rukou, případně hráč s kapitánem, zasednou ti to hráči a kapitán za počítače. Vy, diváci, nikam neodcházejte. Finále, na které jsme my všichni tady v sále i vy na streamu čekali, je právě tady. To znamená, tým L2P se dostal do finále a proti němu i tým GodsFM, kteří to jistě neměli lehké v semifinálových zápasech. Nicméně za malou chvíli se nám představí na první mapě, což je Miráž. Určitě uvidíme a také uvidíme určitě Inferno. V případě nerozhodného stavu se vše rozhodne na mapě Overpass, kdo si odnese krásné zlaté medaile, spoustu hodnotných cen a hlavně zlatý hřeb dnešního večera, což je slot na samotné grand finále. Pokud se vám líbí, co děláme, pozvěte další kamarády, ať přijdou koukat, protože to bude jistě napínavý zápas. We'll be right back.
Takže dámy a pánové, my vás teda znova vítáme u našeho Ostrava Championship, tady druhé kvalifikace, přičemž tady máme před sebou finálový zápas, který se hraje stylem BO3 a můžeme vidět vlastně tým Learn to Play versus GodsFM. Se mnou tady je zase samozřejmě náš milovaný Kachtan. Přesně tak, Kachen in the room. To je blbec. Zdravím všechny fanoušky. Každopádně my se teda dostáváme do prvního zápasu, první mapy, ne prvního zápasu, ale první mapy tohoto grand finále. A nevím teda, jak dopadly ty nohy, moc jsem to nesledoval, protože jsem se soustředil na svoje uvítání na scénu. Jak to skončilo, Observer? Ty knifey. Prostě nějak to skončilo, jo, a prostě uvidíme, jak ty sidey skončí. Já jsem se mezi tím napil. Tak co si o tom meči myslíš, Darvi, kdo vyhraje? Já fandí ono na to play? Nestranný komentář, to tady neexistuje, jsme postrali. No, on řekl, že fandí, jakoby on neřekl, že jsou lepší. Já doufám, že tohle na to play vyhrajou. Jo, tak to je jasně, to je tvůj hloupý názor, na který máš právo samozřejmě. Aha. A jelikož... Každopádně máme tady první pistolkové kolo, přičemž hráči týmu Learn to Play začínají za teroristickou stranu. Můžete vidět, že Dries vlastně společně s jeho čtyřmi spoluhráči se už nachází, pardon, dvěma spoluhráči už se nachází vlastně před tím bečkovým sitem, kde budou pravděpodobně chtít vypušovat tady ten site. Můžeme vidět, že dva hráči to momentálně fejkují na ten Ačkový site a jeden už pomalu, ale jistě rotuje za na to Bčko právě za Drizem a spol. Každopádně tady teďka na Ninjovi se nachází jeden z hráčů, každopádně Šufax tady teďka dal krásné tři killy ze svým USPčkem, dokázal tady přijít ještě Šuplík, který dokázal dát kill na Chlebinovi a je to všechno na Šroubu 1v5, přičemž tady Šuplík taky dokázal přijít, zabít právě Šrouba a je to 1-0 pro tým GodsFM. Krásné hlavy tam padaly, lítalo to tam z jedné, z druhé strany, že hráči týmu L2P vůbec nevěděli, odkud to lítá, Observer, nevidíme kameru. Menší technické problémy opět z naší strany, tento turnaj je vcelku prokletý jakoby technickými problémy, bych řekl. Každopádně tým L2P to znovu zkusí na Bčkový site a tentokrát trošku pomalej vyčekuje si ty, ovšem tam padá nepříjemný nade od hráče jménem LPK a ten už si potom také pěkně zabírá další killy. Šofek společně s LPK tam zabíjí další tři hráče týmu L2P a zbývá už nám jenom Šroub společně s Fezem, který už toho nejspíš moc s 50-50 neudělá, i už tady 50-50 padla a tady už je jenom samotný Glock, který proti tomu armoru a helmám nejspíš nezmůže vůbec nic. Uvidíme, ovšem Šroub má bombu, bude se tudíž nejspíš nejpravděpodobněji snažit jí plentnout, ovšem tady jsou tři hráči a ti si různě lítají po mapě a Šofex tedy nakonec ukončil toto kolo a je to tedy 2-0 pro tým Gods FM, neboli Gods Flídek Místek. Jau, moje město. Tak co Darvi, co si o tom zápase myslíš? Máme tady rozjeté třetí kolo, přičemž tady máme vlastně 5 AKček na straně týmu Learn to Play a samozřejmě nějaké ty utilitky, které si konečně mohli dovolit. Každopádně na straně týmu GodsFM tady se moc nezměnilo, máme tady Famase, máme tady UMPčko, máme tady 3 AUGy, teda 2 AUGy a jedno SSGčko. Samozřejmě tady teďka přišel dobrý flash na pušování právě Feza, který tady nějakým způsobem chtěl asi pravděpodobně zahrát agresivněji právě ten mid, každopádně LPK tady ve výborné pozici nakonec dokáže zabít Feza, ale každopádně hned tady přišel i Mikey, který dokázal i hned tradenout, to znamená, že tady máme situaci 4v4, taktéž tady Mikey bude pravděpodobně kontrolovat ten short, kde se momentálně nenachází ani dnes proti hráčů, každopádně mohl by tam hned někdo dojít. Můžeme vidět vlastně Šuplíka, který se nachází v tom konektoru, teda v tom midovém okně, kde si našel nějakou možnost píknout ten mid, každopádně to znamená, že Dries je momentálně mimo hru tady v tomto kole a můžeme tady vidět teda situaci o něco příznivější pro tým GodsFM.
Šroub tady teďka dokázal krásně píknout koldu, to znamená, že tady máme situaci zase vyrovnanou 3v3. LP, Run to Play teďka budou momentálně rotovat za bombou, pravděpodobně přesněji Šroub bude chtít rotovat za bombou. Vypadá to, že Mikey společně s Klebiem budou si trošičku počkají a budou chtít získat první killy a kde se to otevře jako první, tak tam budou. Každopádně tady Chlebin získal za pomocí své práce, za pomocí svých ručíček hned dva killy na Articlesovi se šuplíkem, a to znamená, že tady máme otevřený Ačkový site. Šoufek se teďka musí rotovat právě na ten Ačkový site a měl by vidět Šrouba na těch schodech. Slyšel ho tam, nakonec nedokáže trefit se svým augem a je to teda 3v1 situace, přičem Šoufek pravděpodobně padne rukou Mikeyho a to se přesně tak děje, to znamená, že první kolo pro Team to Play. Přesně tak, Chlebin, krásná práce, kill do Ačkového sajtu, potom kill do vlastně džungle, opravdu pěkná práce těchto dvou hráčů, kteří pushovali společně ten konektor, že ze situace vlastně 3v3 dokázali udělat 3v1, což jim nakonec vyhrálo celé to kolo. A my tedy vidíme, tým Learn to Play získal konečně první bod v tomto zápase. A vlastně teďka tým Learn to Play má nějaký default a uvidíme, co tým Learn to Play ještě vymyslí. Mikey teďka přichází s dobrým molotovem právě do toho midového okna, kde očekává nějaký ten pressure ze strany týmu Learn to Play. Každopádně Articles rovna v tu chvíli, co jsem tady tohle dořekl, tak byl zabitý Šroubem. Máme tady nějaké vyflešování právě směrem na Ačkový site, pravděpodobně nějaký ten fake ze strany Šrouba. A jak můžete vidět, tak teďka Šofex krásně ze svým diglem odchytil kill na dríze. Máme tady vyrovnáno 4v4. 4 digly proti 4 AKáčkům. Všechno vás zabije na one tap tady v teďka v tomhle kole. Tak uvidíme, kdo bude přesnější. Každopádně Fezotr teďka ze svojí automatickou zbraní právě v paláci bude pravděpodobně čekat na nějaký ten dostup ze svých od svých spoluhráčů, aby mohli rašnout právě Ačkový site. Tady teďka Fezo krásně dokázal odchytit právě šuplíka. To znamená, že tady máme otevřený Ačkový site a samozřejmě dokázal Šroub ještě odchytit koldu právě na tom CTčku. To teďka bude může Šroub právě plantovat. Řekl bych, že pravděpodobně bude chtít plantovat na ten mid, na konektor, aby nějakým způsobem ulehčil ten plant pro hráče, který se nachází u midu. Šroub tady ovšem ještě s tou bombou lehce chaseuje u toho LPK, který se nachází na CTčku. LPK tady teďka dokázal zabít Chlebina, málem se mu povedlo i překvapit Šrouba, ovšem Šroub byl whenever ready a dokázal právě tohoto hráče zabít a získat to druhé kolo proti Learn to Play. Pět AKček na straně týmu Learn to Play a Gods FM jsou tedy nuceni jít do trošku takového. Mají tam buy do takových 2500, Šuplík bude pushovat, ten Andro ovšem, Chlebin to i hned trestá hlavou z AK-47 nekompromisně a tři hráči týmu Learn to Play se posouvají na tom midu, pomalu ale jistě, a Mikey získává i kill na Shofexovi na shortu a celý tým se postupně přesouvá na ten Bčkový site, kde už čeká LPK se svým diglem. Šroub další zabíjí Articles, se Kolda zabíjí Mikeyho a LPK je tady sám na tři hráče, bohužel dostává od Feza z boku a všechno to stojí na Koldovi, kterou se mu teďka podařilo urvat kill, takže má i AK a to se nejspíš bude snažit savenout, protože tady už Kolda nemůže moc udělat, nemá ani defuse kit, tudíž defuse bomby tady asi nejspíš vůbec není, nepřipadá v úvahu. Ovšem hráči už ho budou hantit, Driz mu přichází z CT a dostává do boku opět a je to tedy 3-2 pro tým Learn to Play. Pomalu ale jistě se tento tým dostává zpět do hry. No, už se dostal, prakticky vzal si vedení pro sebe, teďka ovšem to bude záležet, jak hráči týmu Learn to Play dokáží zahrát z 5 AKčky proti double AVP setupu, který bude rozložen vlastně asi rovnoměrně, řekl bych jeden na Bčku a jeden na Ačku, ovšem tady může vidět Articles, který myslel jeden z prvních shotů Kolda, tady dokázal zabít Mikeyho, který rushoval právě ten hell, tady zase Articles nedokázal trefit ten důležitý shot, kterým by hodně ulehčil tu situaci pro tým Godswim, každopádně Šuplík tady přišel s double, dokázal zabít Šrouba společně s Fezem. Každopádně Drist tady hned automaticky dokázal s Chlebinem přijít taktéž a nějakým způsobem step upnout a získat ten kill a to tu možnost pro svůj tým plentnout tu bombu. Samozřejmě, že tady přišel Chlebin, který dokázal zabít právě jedno z dalších protihráčů, je to Chlebin versus LPK. Já se docela divím, že tady ta bomba šla takhle agresivně právě do LPK na tom CTčku. Každopádně Chlebin tady bude možná asi fejkovat, anebo a ne, nakonec přesně položil a moc dobře ví, kde se právě LPK nachází. Tohle je hodně pěkný timing a Chlebin se bude snažit
jde do okna a vypadá to, že půjde nakonec do konektoru, nejspíš skočí dolů z okna, jde do konektoru, ovšem LPK má v zásobě smoke a jelikož nemá diffuse kit, tak se bude snažit jenom baitnout, nyní už ví, že hráč je v konektoru. Chlebin si vůbec neuvědomuje, ovšem ten kombinace toho nejdu a Chlebinova spreje do smoku nakonec zabila hráče jménem LPK a Chlebin si tudle kolo připsal 4 killy, velice pěkná hra od Chlebina. A my se tady přesouváme do 7. kola, kdy Gods FM jsou nuceni jít opět do nějakého toho jenom lehkého báje, jsou tam pistolky a jinak peníze ušetřené do dalšího kola. A finance na straně týmu Learn to Play jsou větší a větší a větší. Každopádně máme tady stále 5 AKček, spoustu utility, které se můžou využít na dobití jednoho z těch dvou sajtů, na které se musí plednout samozřejmě bomba. A máme tady pravděpodobně kolnutý Bčko, protože bomba se nachází před B sajtem. Jeden jediný hráč s tím Deaglem se nachází na Bčkom sajtu. A to je pouze Šuplík, který bude ta jedna jediná šance na udržení tady tohoto sajtu před náběhem 3 hráčů na Bčkový sajt. Pokud se tak hráči týmu Learn to Play samozřejmě rozhodnou. Můžeme vidět Chlebina, který momentálně lurkluje na tom Bčku, teda na tom midu, kde by možná mohl odchytit LPK, který momentálně kouká na ten mid, zdali ho někdo nebude chtít hrát agresivně. Pokud se teďka podívá do toho Andru, tak by jej na ten timing mohl právě Chlebin odchytit. Stále ho můžeme vidět volkovat, najednou LPK se podíval a lehký timing dostal Chlebin, protože se podívá právě do okna a na toho LPK dokázal ukořistit. Nakonec tady ještě přišly další 2 killy, kdy vlastně padá Fezu společně se Šroubem a tady teďka stále té pozice Artikle získá 2 killů, kdy dokáže zabít Mikeho společně s Drizem. A to znamená, že tady máme 3. kolo pro tým Gods FM. Velice pěkné kolo ze strany týmu Gods FM. Bohužel Artikl tam nebyl schopný trefit ten jump z vanu do upu, takže si nemohl ukořistit nějakou zbraň a teď při koupě AWPčka je nucen toho, že nemá žádnou utilitu a že nemá vlastně diffuse kit. A hlavně jít do nuly, no. A hlavně jít do nuly, přesně tak. Týmu Learn to Play tady jde trošku safe, nakoupil jenom nějaké pistolky. Vypadá to, že se pomalu budou rozebírat, aby šli na Bčkový site. Shofex mezi tím s LPKem tady pushujou mid a na Bčkovém siteu budou 4 hráči týmu Gods FM, což vůbec není, nebude jednoduché. Ovšem nakonec se jim podařilo plantnout bombu a padá i další hráč týmu Gods FM, Shofexovi se nakonec podařilo zabít i Drize a tam bude základní roli hrát Chlebin, který je boostnutý na Ninjovi. A ten bude hrát do poslední sekundy, co se týče plantu. Šroub tady čeká, zároveň uvidíme, jestli ho Kolda spatří. Šroub tam vešel a chvilku neviděl, byl spatřen nakonec i Chlebin a jediný, kdo už tady může něco změnit, je Fezo. Ten bohužel dostal na short a bomba ani nebyla plantutá na short, takže tady už to bylo v celku takové marné a chaotické. A marné už pro tým Learn to Play, ovšem plant. To byl pro ně základ, nakoupili pistolky, šli čistě pro plant, což splnili, takže z jejich strany si myslím, že úspěšné kolo. Povedlo se jim také zabít 2 protihráče, takže opravdu výnosné kolo z jejich strany. Každopádně máme tady vlastně znova 5 AKček proti jednomu AWPčku, které momentálně držíma ve svých rukách Šuplík. A máme tady nějaké 2 M4, 1 AKčko a AUK na straně týmu Godsfama a na obě dvou stranách spoustu utilitek. Momentálně zasmokovaný Mitrdika, Šuplík krásně do smoku dokázal zabít Mikeyho, ale hned je vyhnán ze své pozice, protože tady přišel Molotov. Nakonec Shofex využívá těch smoků, které tam hráči týmu Learn to Play použili a nakonec zabíjí jedno z protihráčů Fezu, tady ale automaticky hned traduje. Vypadá to, že Chlebin tady bude chtít kontrolovat právě to mid okno, kde by se mohl nacházet ten hráč s tím AWPčkem, ovšem tady tohle je jenom timing. Každopádně tady Chlebin teďka moc dobře slyšel právě ty stepy, které se nacházely v tom midovém okně a potrestal Šuplíka za to, že mu dal vědět o své pozici. Máme tady 3v3 situaci, která je o něco vyrovnanější z obou dvou stran, ale všechno záleží teďka na Šroubovi. Zdali si zkontroluje tady tuto pozičku, to se přesně stalo. A vlastně Kolda teďka je mimo hru, máme otevřený Ačkový site, na který bude pravděpodobně Artikles asi chtít rotovat, ale oni si hráči týmu Godsvm neuvědomí, kde se právě teďka nachází bomba. Ta teďka až teprve dochází právě do helu. A možná si budou chtít myslet, že budou chtít jít na ten Bčkový site. Každopádně Chlebin tady teďka dokázal na midu ukořistit ještě kill na Artiklesovi, to na LPKovi, který znova uslyší teďka momentálně plant a bude chtít právě podobně provolkovat. Ale to si Chlebin drží a získává 5. kolo proti Learn to Play. Chlebin opravdu krásná hra, tady tuto mapu, zatím se mu daří střílit všechno, co mu přijde. Střílí všechno, co mu přijde do rány. A opravdu pěkná hra od hráče jménem Chlebin. A Learn to Play tady získávají 5. bod ve svůj prospěch. A vidíme, že na straně Gods FM je to opět takový
jsou to opět Deagly a je tam akorát jedno AVPčko, se kterým se Šofek z Namidu bude snažit něco urvat. Pomalu ale jistě mu tam přichází tři hráči týmu L2B. Ovšem vidíme, že Gods FM hrajou takticky vlastně tři mid, jedna A, jedna B. A podařilo se jim tedy zabít Feza. Ovšem jsou tady další tři hráči na tom midu a vypadá to, že LPK byl schopný urvat Dríze. Glebin to i hned tradenul, ovšem padl tam i Mikey na Šofexovo AWP a je to tedy 2v4. A to nevypadá dobře pro tým Lean to Play. Vidíme, že Gods FM už mají dvě velké zbraně. Je tam Akaško, ovšem Šofex teďka asi se nepodíval na minimapu a trefil Koldu v paláci přes zeď. Takže 64 HP už jenom. Ovšem má to AKčko, to je silné, Artikles střílí dozad a šuplík v nepříjemném úhlu, vlastně na tom, nevím jak se tam tomu říká, je to u té cívky na plentu, nepříjemný úhel, který jde opravdu málo kdy spatřit, tak pěkné kolo ze strany Guts FM. A máme znova vyrovnáno. A znova jsou hráči týmu Learn to Play nucení i do lehkého eka. Nebo, pardon, do lehkého forcebuye. Každopádně zatím nám ty forcebuye vyhrávají více her než, teda více kol než fullbuye. Je to tak, akorát minulé kolo tam hrálo i vlastně u dvou killů roli to AVPčko na Shopexovi. Každopádně teroristé se budou nejspíš snažit nastakovat B-house. Teďka tam přijde už v pohodě granát, padaly horší granáty, ale tady bude čekat šuplík se svým augem, který dostává momentálně full flash. Háže si smoke, všichni hráči dolů padají, šuplík, Artikles, killy jeden za druhým a už je to jenom na Šrubovi a Mikeymu, kteří také dostávají. LPK už tam přispěchal z midu a je to tedy 6-5 pro tým Guts FM. Nevyšel tam ten plant, což je škoda, a vidíme, že teroristé vlastně nakupují opět jenom deagly, jenom pistolky, jsou tam dva flashe, jeden smoke. A Šroub dokonce jenom na 250 a flashe. Tak. Vypadá to, že smoke nám bude padat směrem na CT, jestli se nepletu, je tam bomba. A padnou tam ty tři flashe pravděpodobně. Aha, jo, přesně jak říkám, na CT, smoke a flashe a nyní už se nám Team L2P rozbíhá do sajtu. Už jsou tady tři hráči, Shofex zabíjí Feza, Dries zabíjí Koldu a uvidíme, jestli padne bomba, jestli plentneme. A Chlebin společně se Šroubem tady dokázali zabít další dva protihráče, každopádně je to 2v4, přičemž hráči týmu Godswim musí rotatovat na site, kde je plentnutá bomba. Chlebin tady ještě se svým AKčkem dokázal ukořistit kill na Šuplíkovi a je to všechno na Lepíkovi s tím augem, který musí jít do 4 protihráčů, kteří si pozbírali zbraně ze země samozřejmě a je... Moc dobře si kryjou právě tady tu jungli, nakonec tady lehký timing pro LPK, který dokázal zabít Šrouba, ale tady se nachází Chlebin, který by měl odchytit kill na LPKovi, nakonec se tak neděje, LPK byl o něco rychlejší, políral se tady tuhletu situaci, ale nakonec je tady Dries, který se svým AKčkem ukořistuje ten poslední kill tady v tomhletom kole a vyrovnávají na 6-6. Máš takové to, když prostě se tam zobrazí Chlebin a Šroub a ty už máš přečtené to Chlebin a chceš to říct a pak si začneš číst to Šroub a řekneš Šlebin. Takže já jsem vlastně dvě jména jakoby takhle tak spojil dohromady, bohužel. Každopádně Team Lean to Play tedy konečně na baji, je to opět 6-6 vyrovnáno a Team Lean to Play má dva hráče čekající na midu, jestli to někdo pušne, jelikož opět Guts FM hrají tu stejnou taktiku 1-3-1 a padá to, že tam toho T-spawnu padne nějaký smoke, nebo si tam jenom ten hráč nejspíš čekuje záda a Team Lean to Play bude čekat. Fezo tady po následném flashi pikuje a bude čekat, jestli Šuplík bude zvědavý a bude chtít píknout. Ovšem padá tady smoke, Šuplík se to snaží prefirovat, teď tam padá i molotov a Šuplík bude nucen odejít a dostává i spam od Chlebina. Padal tam spray, dostal natolik nahitováno, že ten fire už jenom jedním hitem čistě dodělal a je to tedy výhoda pro Team Lean to Play. 4v5 situace, 2 AWPčka a tak tady možná bude rozhodovat právě to AVPčko na Artiklesovi, které by mohlo píknout právě Chlebina, který to bude chtít overpíknout. Nakonec tak děje, protože přišel úžasný flash od LPK a nakonec tady máme konečně situaci vyrovnanou. Hráči týmu Lean to Play budou rotovat na Ačkový site, už tady můžeme vidět ve třech právě push na ten Ačkový site, kde tady momentálně Dries dokázal otevřít na Šofexovi. Malém se mu povedlo i překvapit Koldu právě na tom CTčku, ovšem ten dostal pouze hity, nakonec se mu povedlo zabít právě Dríze Mikey, ale ovšem přichází skill na Koldu a ovšem tady přišel znovu LPK z toho CTčka a dokázal zabít Šrouba, Mikeyho a Feza a ukořistit si ta kolo pro tým Godsfama. LPK toto kolo opravdu byl schopný zachránit
skrz ty tři kily s tou M4 z toho CTčka. Pěkná práce, pěkný teamwork, šli tam všichni tři hráči. Opět Learn to Play, nuceni jít do takového lehkého baje, jsou tam 4-5 díglů. Fezo to zkusí na midu na LPK a podařilo se mu urvat ten one tap. Pěkná práce na midu. A je to tedy 5v4, ovšem Šroub už padá na Šofexovu MP9 a vypadá to, že hráči se budou pomalu, ale stejně přesouvat k tomu Ačkovému sajtu. Je tam jeden smoke, který nejspíš zase padne buď na CT, nebo si ještě s tím smokem nejspíše počkají. A tentokrát už pouze čekáme na to, jestli Mikey tady dokáže překvapit Coldu právě z té pozičky, jestli se dokáže dostat na něj. Vypadá to, že Klemince tady tohoto bude chtít čeknout. Nakonec tak neděje. A Kolda na tady z této pozice dokázal zabít právě Chlebina. Ale už o něm moc dobře vědí ostatní hráči, ovšem Šofex ho tady dokázal úžasně pokrýt a zabít právě Drize, který ho chtěl rašnout. Fezo z této pozice z toho sandwiche dokázal zabít alespoň toho Koldu pod tím palácem, ovšem Šofex tady chytá další dva killy. A to znamená, že tady máme kvadru v jeho podání a taktéž minimálně to, že hráči GodsFM vyhráli tady tuhleto halfu. Pěkný kolo, pěkný hold z CTčka, postupně progres na, zapomněl jsem, jak se jmenuje ten spot. A vlastně postupně progres do toho sajtu, postupně si pohlídal všechny úhly a Šofex zabíjí v pekle Mikeyho na AWPčkem. A vypadá to, že tedy hráči se budou posouvat. Chtěli jít na ten Bčkový sajt, zatím si počkají, jelikož tady už je čeká Šuplik a taky Articles. No, takže je tady AWP, je tady AUK a to samé ale taky platí. AWPčko drží i Dries, který se bude snažit nejspíš něco pomalu urvat. Hráči tady čekají, jestli nejmím nepřijde nějaký push dozad nebo něco takového, takže vidíme. Bomba i společně s AWPčkem se pomalu dostávají zpátky přes tý spawn, ovšem tam už pushoval přes top mid LPK, ale Dries to hned potrestal, ovšem Šroub padl na Ačkovém sajtu a hráči se teda na druhou stranu rozhodují, že půjdou na ten Bčkový sajt nejspíše, na poslední chvíli, ale tady je pořád čeká Articles s AWPčkem a Šuplik s AUGem. Fezo už dostal nahitováno od AWPčka, teďka dostává už i zabito od Šuplíka a je to 2-4 a Articles zabíjí dalšího hráče týmu Learn to Play a všechno zůstává na Drizimu s AWPčkem a ten už nebyl schopný bohužel urvat kill a je to tedy 9-6 pro tým GodsFM a my máme half? Máme half? Celkem pěkný half, bych se nebál říci z obou stran. Ty poslední tři kola ve prospěch GodsFM byli schopni už to urvat, dotáhnout to do konce. Uvidíme, bude tady opět rozhodovat pistol round. Máme tady teďka takový multitasking. Koukáme na hokej a přitom ještě vlastně komentujeme tady tohleto finále. Ty koukáš na hokej. Já to mám tež hokej. Takže musíme se soustředit na hru. Máme to 0-0, no. 1-0 dokonce pro Kanadu. Okay. Každopádně máme tady teda další pistolkové kolo tady v tomhletom utkání, to znamená to druhé, to halfové, když se nám změnily teda strany, Learn to Play momentálně nastupují za counter-terroristy. A teďka možná můžete vidět Feza, který by v této pozici mohl aspoň zabít někoho, nakonec dokázal pouze nahitovat, ale ovšem Mike tady hned přichází s tím nějakým refrogem, každopádně hned byl refrognutý Articlesem. Máme tady situaci 3v4, která je z pohledu týmu Learn to Play o něco těžší, aby dobili zpátky ten site, navíc Šofex tady ještě agresivně pušuje právě to CTčko, kde dokázal zabít Šrouba. Máme tady 4v2 situaci a tady tyhle ty pistolky budou hodně bolet hráči týmu Learn to Play. Nakonec tady s těma doublekama dokázal ukořistit Chlebina aspoň kill na LPK, nakonec Šuplík byl ale ten, který dokázal zabít Chlebina a je to 10-6 spolu týmu GodsFM. Opět Chlebin se svými legendárními dualkami v pistol roundu. Ovšem Chlebin si to může dovolit, má 15 killů, tahá očividně svůj tým, zatímco na druhé straně ty killy 19 Šofex, 17 LPK, 12 Šuplik, tam to je jednoznačné. Nyní už mají kluci zbraně, jsou tam 3 AKčka, jeden Galil a jedna MP5. Mikey tady bude čekat se Zeusem na Šrouba a trefí ho, netrefí ho, Šofex mu dává hlavu. A je to opět push na Ačkový side, padá tam Fezo, Dries to ještě changeuje za Šuplíka, ovšem i hned tam padá trade zpátky na Articlesovi a Šroub zabíjí Šofexe, i hned trade zpátky a prostě traduje se to
tam a zpět a škoda, že Mike mu nevyšel ten Zeus. A to bych se celkem jako podíval. Každopádně je to tady 11-6 pro tým Guts FM a my se přesouváme do dalšího kola, tentokrát už bye kolo pro tým Learn to Play. Řekl jsem je hokej, takže můžeme pokračovat. Každopádně máme tady teda 5 augu na straně týmu Learn to Play. Proti 5 AKčkům společně s hodně utilitkama na straně týmu Guts FM. Můžeme tady teďka očekávat i možný push právě na bečkový side, kde se teďka momentálně nachází jeden z hráčů, což je tady momentálně Šroub, který to stále skákal pouze na info, tady teďka hází docela dobře načasovaný flash, který by měl flash on minimálně dvojici proti hráčů. Šroub tady bude vylákán z této pozice za pomocí Molotovu, nakonec ne, ten Molotov ho nechytá, nakonec Dries tady ještě dokázal udělat spoustu práce, kdy dokázal zabít právě Koldu společně s dalším spoluhráčem Šroub, který aspoň nějakým způsobem dával ten kill na Driese, nakonec Klebin akorát nějakým způsobem dokázal tradenout, a je to zase ten Šroub, který tam skákal celou dobu a popravdě, teďka jsem docela překvapen, že ten Molotov, který byl házen právě na to auto, nedošáhl na Šrouba a neubral mu ani HPčko. Někdy hold hráči na tady to mají štěstí, někdy na to mají smůlu. Myslím, že minulou mapu jsme tam viděli někoho, kdo s třemi HPčky stál na tom treškenu a ten Molotov se na poslední 3 sekundy rozšířil tak, že nakonec dostal hit. Šofek se tady bude snažit urvat Šrouba na midu, ovšem padl tam až z tý spawnu smoke. A padá také smoke do konektoru, kdy Mikey se tam bude snažit přes tu škvíru, která tam byla piknout někoho. Mezitím LPK se tady s Chlebinem, Chlebin mu tam proskakuje, LPK se tu hlavu strašně trefit. Mikey zabil do underpassu dva hráče týmu Guts FM. A už je tady jenom sám Šofex na tom midu, z top midu ho tam supportuje Šuplik ještě. A vidíme, co hráči týmu Guts FM ještě toto kolo vymyslí. Learn to Play už to mají celkem pod kontrolou. Mikey je akorát na 6 HPčkách, ten push do toho Andru ho stál nějakou oběť, ale byl schopný urvat dva fragy. A Šuplík už se rozhoduje na tom T-spawnu se svými spoluhráči, co s tou bombou budou dělat. A pomalu půjde na ten Bčkový site, kde zatím LBK nespatřil nikolo, ovšem už dostává od Chlebina. A Šuplík si to hodně rychle rozmýšlí, ovšem už mu nezbývá nic jiného než to pušnout a Chlebin už si na tu jeho hlavu počká. Ovšem, Šuplík měl vidět dříve hlavu, bohužel neviděl hlavu od Chlebina, kterou mohl trefit, dostává od Dríze do boku a je to tady 11-8 pro Team Guts FM. Team Guts FM teďka prohrál kolo a... Nikolo? Chlebila? Chlebila, hele, prostě jakoby stává se, to jsme tady celý den. No, to je pravda, ale... No, já to radši nebudu říkat, protože dostanu instantní karmu. Každopádně máme tady teda 3 AKčka společně s dvěma ČZ-ami na straně týmu Guts FM a na utilitách zase tak moc jich nemají, samozřejmě. Máme tady 3 augy. Máme tady 3 augy a jedno M4 a AKčko na straně týmu Learn to Play. A vypadá to, že hráči týmu Learn to Play se rozhodli, že tohle to budou hrát trošičku agresivněji tu CT stranu. Fezo tady teďka dokázal krásně ukořistit na LPKovi, nakonec ještě dokázal zabít Artiklese. Každopádně Šuplík net automaticky dokázal tradenout tady z této pozice. Mikey tady dostal nepřirozeně právě od Šuplíka další kill. A je to najednou situace 3v3 a bomba je plentnutá. Tohle to nevypadá moc dobře pro hráče týmu Learn to Play právě v tomhletom kole, ale Šroub moc dobře viděl, kam Šuplík momentálně zacházel a vypadá to, že dal i s info právě Drizovi. Driz by se tady tohleto mohl pohlídat, nakonec se tak nestal. Šuplík tady stoučil, se to opravdu válí v tomhletom kole, nakonec ještě Kolda mu pomáhá, dokázal zabít právě Šrouba a je to 1v3 pro Chlebina, který tady tohleto si asi nedokáže zvládnout, protože Kolda si ho pohlídal právě na tohleto možné vyběhnutí a je to 12-8. Šuplík, 3 důležité opening killy na Ačkovém sajtu, s Česetou tam opravdu pěkně zaúřadoval a tomu taky připisuje 3 killy za toto kolo na jeho konto a také auk do ruky. Každopádně hráči týmu Learn to Play jsou nuceni jít jenom čistě do pistolek, jsou tam dva smouky, nejspíš na jaké odrážení puše a dva fleše. Ovšem uvidíme, co hráči týmu Guts FM tady budou chtít vymýšlet. Smouk do okna, 3 hráči na midu. Jeden hráč na Bčku, jeden hráč na Ačku. V Ačkovém paláci padá Fezo na LPKovo AKčko a padá taky Šofex, padá na Chlebinovu 5-7 a je to AKčko ve prospěch counterteroristů. Padá také Šroub na Ačkovém sajtu, Dries tady zkoušel pušnout ještě smoke dozad. Mikey mu se podařilo střelit hravu Artiklesovi, ovšem Kolda tam hned vytradoval a už je tady jenom Chlebin s tím savenutým AKčkem proti 3 hráčům týmu Guts FM, Kolda na 14 HPčkách a uvidíme, co se Chlebin bude snažit vymyslet. Asi si jenom počká,
Savene v klidu Ganu. Uvidíme. Já myslím, že tady hráči týmu Gods FM vůbec nebudou pushovat. Právě pro hlavu od Chlebina. Jich málo, Kolda má 14 HP, ovšem... Ne, Kolda si v klidu to okno obejde, skočí si do underpassu a utíká pryč. Tak. Takže je to 13. kolo, prospěch týmu Gods FM. A Gods FM zatím tady, i když se podíváme na ty fragy, ukazují celkem dominanci těch fragů, jakoby, prostě. Je tam hodně fragů, samozřejmě ne vždycky fragy rozhodují hry, ale tady v tomhle případě to asi zatím takhle je, protože se podíváme opravdu 21, 19, 17 fragů, zatímco na straně Learn to Play tam uřaduje Chlebin a zbytek týmu zatím pomalu pokulhává. Ovšem uvidíme, třeba se s ním budou schopni counter-terroristy ještě porvat. A tým Gods FM tedy bude pomalu hrát zase opět ten svůj default. Dva hráči na midu, dva hráči na A, tentokrát dva hráči na A, před ním byli tři hráči na midu. A pomalu, ale jistě se budou snažit tito hráči získat nějaký pick, pomalu si čekovat všechny úhly, které potřebují, hodit si smoky, hodit si flashe. A vidíme, že Fezo se tady nestřetne nakonec s Koldou. Bohužel pro Koldu by to bylo celkem výhodné, kdyby tam vyšel. Každopádně tady Mikey teďka s tím AWPčkem se snaží píkovat, jakkoliv jen to jde hrát, co nejvíce agresivněji, protože jenom tak dokážou hráči týmu Learn to Play získat co nejvíce informací na to, aby dokázali okolo toho zahrát. Když se tady teďka úžasně dokázal zabít LBK, což nám to otevírá tuhle tu hru zase o něco víc. Ještě navíc tady teďka Chlebin z té pozice do... Zajímavý molotov šroube. Každopádně tady teďka Fezo nebyl zkontrolovaný a měl by zabít plenitujícího hráče, nakonec byl flashnutý a dokázal zabít tady dokonce dvojici proti hráčů Kolda společně se Šuplíkem. Artikles ještě předtím dokázal zamajit Mikeyho a je to 3-2 situace, přičemž bomba je na tom Ačkovém sajtu a musí se k ní teroristé dostat. Artikles ještě dokázal zabít šrouba, ovšem stále musí během těch 40 vteřin oba dva hráči týmu teroristů, Šofek a Artikles, buď to vystřelit dvojici proti hráčů, což je Fezo s Chlebinem, a nebo plentnout bombu a nějak se k ní dostat. Přesně tak, opravdu pěkná práce Feza, který tam zauřadoval, počkal si pěkně, zahrál takzvanou 300 IQ play a počkal si tak, aby mohl zabít dva hráče. Artikles se Šofexem už teďka budou nuceni jít pushnout, ovšem padá Artikles a padá i Šofex. Fezo s Chlebinem si tam pěkně pohlídali crossfire, opravdu pěkná spolupráce. Musím pochválit i spolupráci týmu teroristů, protože Šofex s Artiklesem si na sebe počkali, došli se a společně pikovali, ovšem bohužel na úhly jim to zkrátka nevyšlo. A padá to, že Artikles toto kolo bohužel skončí jenom čistě s Čezetou. A tým Learn to Play až na Mikeyho, všichni augy, Mikey má Famas, ovšem všichni mají utility a hodně utility. A ty můžou rozhodovat tady tohoto kolo, protože jak jste mohli vidět, tak jenom díky toho smoku, ve kterém se vlastně nacházel Fezo pod tím palácem, nebo poblíž toho smoku, kde se nacházel, tak vlastně dokázal z té pozice získat dvojici killů, hlavně získat tu důležitou bombu a získat tak další kolo pro tým Learn to Play. Momentálně tady ovšem záleží či si na tom, jak to můžou využít i hráči týmu Gods FM, protože mohli jsme vidět spoustu rozsmokování Ačka, které teďka momentálně taktéž přichází, kde máme smoknout CT, momentálně tady teďka přichází dobře otevření od Dríze, taktéž ale od Koldy. Kolega k tomu ještě přidává kill na Feza, Mikey ovšem automaticky netraduje, máme tady 3v3 situaci a už oba dva hráči z toho Bčka automaticky rotujou právě na to a navíc Mikey má ještě bombu přímo před sebou, nevím jak se mu povedla ta bomba dostat před něj, každopádně stále nemůžou hráči týmu teroristu jen tak plentnout. Bohužel ne, ještě musí chvilku počkat a Kolda nakonec pikuje Chlebina z CTčka, Mikey to tam hned changelo, ovšem LPK mu to opět vrátil zpátky. LPK s 23 HPčky tam vykoukne, vypadá to, že Šroub bude schopný urvat a zbývá nám už jenom Šuplík. Šroub si pro něj pomalu, ale jistě chce dojít. Hráči se budou zleva doprava pomalu přeskakovat, Šuplík vyskočil, nakonec na to doplatí, protože má 45 HP, ovšem nebyl schopný Šroub pustit tam takový spray, aby to Šuplíka zabilo, bohužel zůstalo mu 20 HP, obrovská škoda, tohle mělo jít ve prospěch týmu Learn to Play a Gods FM se tedy dostávají k 14. bodu a Learn to Play jsou nuceni jít do takového nepříjemného, Fezo tam je ve force buy a zbytek týmu koupil pistolky, ale jestli tohle kolo prohrajou, tak
tak prostě to už je jenom na remízu, no. Team Lone to Play skatka je na remízu. Na každopádně teroristé už, na overtime, teroristé už pušují ten Bčkový side, padá Chlebin, padá Šroub, padl i LPK, takže je to 4v3. Ovšem s těmi pistolkami Fezovi se podařilo získat Mac-10, ovšem padá i Mikey. Fezo málem urval Šofexe, hodí mu tam nej, to nejspíš Šofexe nezabije, zůstalo mu 13 HP. A dozad, s apartmánu, mám tam jde Dries, jestli se nepletu. A Fezo pěkný flash, ovšem padl na Coldu a Dries už tady na tom CTčku toho moc nezmůže. Zkusí pušnout Coldu, získá od něj nejspíš AKčko, ovšem nepříjemný nejít pod nohy a 15 HP už bude těžké s tím utéct. Podařilo se mu to, ovšem tady už na něj bude čekat šupy, který mu zároveň celkem nepříjemnou hlavu a 15. kolo prospěch Guts FM a Learn to Play teďka musí nakoupit a nemá z čeho, tam je $3000, 1900 na Shadowbovi, to je opravdu špatná ekonomika, tady budou muset hráči týmu Learn to Play opravdu zabojovat s tím, co mají. A zatím toho moc nemají. Mají pouze jednu M4, Deagla, mají 5-7, Famase a samozřejmě SSG na tom midu, které hraje většinově Mikey. Tady teďka přišel dobrý flash, každopádně Mikey tady nedokázal hitnout nic, protože se tam nic nenachází. Samozřejmě tady teďka Shufex bude se svými čtyřmi spoluhráči se nacházet před tím Bčkovým sajtem. Momentálně tady stále proskakuje náš Shroub s tím Deaglem a vypadá to, že si možná bude chtít i pushnout trošičku nablízko, aby dokázal překvapit z té pozice Coldu a tak dále. Vypadá to, že by si to Shufex nemusel pohlídat nakonec, ale dokázal na tu hlavu fliknout a Shroub je mimo hru. Viděl 40 protihráčů, takže automaticky koluje pro své spoluhráči, že to bude jisté B. Nakonec Colda tady teďka s touhletou hlavou absolutně denial Mikeyho. Dries tady teďka dokázal alespoň zabít Shufexe a je to 2v4 situace, která je byť hratelná, ale velice těžce. Navíc tady ještě Articles dokázal hezky překvapit dvojici protihráčů, což byl teda Dries s Fizem a je to 16-9 GG pro tým Guts FM a my se posuneme na další mapu. Další mapa, nevím, Inferno, další mapa je Inferno a rozhodující mapa je Overpass, tudíž we'll be right back.
A on ty to totiž... Nás teda momentálně znova vítáme u zápasu, u našeho grand finále tady tohleté kvalifikace, kdy máme před sebou zápas Learn2Play vs. GodsFM. Máme před sebou druhou mapu, která je teda Inferno. Tohleto jsme už možná mohli dneska vidět tady v tomto turnaji. Každopádně máme tady teda counter teroristy na straně týmu Learn2Play, kteří budou hrát hodně agresivně banán. Můžeme vidět tady Dreeze, který tam společně ještě s někým chtěl trošičku pushovat právě ten banán a získat kill. Každopádně byl to jeho spoluhráč Chlebin, který dokázal zabít právě Šuplíka jako prvního a nějakým způsobem překvapit hráči týmu GodsFM a dostat tak svůj tým do početní převahy. Chlebin samozřejmě bude hrát trošičku agresivněji právě ten mid, aby získal co nejvíce infa. Samozřejmě si kontroluje, zda mu někdo nechodí boiler, jestli mu náhodou někdo nechodí právě z toho midu. A vypadá to, že LPK společně s Articlesem právě dostali chuť na to druhé. A nebo možná budou spíše sahovat s bombou právě na ten banán, který doteďka hrál Dreeze společně ještě s někým docela dost aktivně. Vypadá to, že Shroup tedy společně s Dreezem stáhnuli spíše do sajtu a budou to hrát taktéž na info a na retake dokonce. Smohli jsme si všimnout Feza, který se momentálně nachází na CTčku, aby mohl kdykoliv pomoct právě Shroupovi společně s Dreezem, protože jak si můžete všimnout, tak Dreeze je na pouhých 11 HPčkách, který teďka Shroup možná lehce najitoval, dokonce za polovinu najitoval Articlesy společně s Coldou, nakonec tady ten Dreeze na těch cívkách, který nedokázal udělal absolutně nic, nakonec ho Articles dokázal zabít. Shofex momentálně plantuje, povedlo se mu plantnout Shroup, který momentálně spolu s jeho třemi spoluhráči budou muset tedy retake, no tady ten site 4-4, no a hráči GodsFM jsou na svých pozicích, tady tohle to budou mít hráči týmu Rectoplay hodně těžký, LPG tady navíc odchytává Mikeyho, Fezo tady dokázal zabít aspoň Articlese. A nakonec Shofex tady hned vyrovnává, dokázal ještě navíc zabít právě Feza a k tomu ještě přichází Kolda, který dokázal zabít Shrouba. A jak to vypadalo na ně hned ze začátku pro tým Learn2Play, tak to nakonec dopadlo tragicky a GodsFM dokázali získat to první kolo. Pravdu těžký detail, GodsFM to měli pěkně pohlídané na tom Bčkovém sajtu. A i přesto, že se Chlebinovi podařilo urvat první kill na midu, tak bohužel na tom Bčku už to tak nadějně nevypadalo. A tým GodsFM tedy 3 McTeny, jedno AKčko, jedna MP5,
Chlebin na midu s 250, padl tam opět pěkný pod flash. Mikey se tady snaží a urval Coldu. Artikles ho hned vytradoval zpátky. LPK společně se svým spoluhráčem Shofexem to jdou přes short, ovšem to hned Chlebin trestá. A je to tedy, bylo to 4v3, teď už to je 3v3, už to je 3v2. Ovšem LPK i Šuplik jsou nahitovaní na nepříjemně malé HP a to by se mohlo podařit těmto dvěma hráčům třeba potrestat. To ještě uvidíme. Šuplík 44 dostalo Črouba hlavu, ovšem je tam teďka Artikle společně s LPKem a LPK už si to pohlídal, nedostal ani jeden hit a umírá na spray obou těchto counter terrorist hráčů. A je to tedy 2-0 pro tým Guts FM. Lintuplay už si můžou dovolit koupit. Vidíme tam M-ku, dvě M-ky a tři Augy. Ovšem těch utilit je hodně málo. A není tam žádná helma. Takže ty tři AKčka za... Je tam jedna helma na Chlebinově teda, takže ty tři, čtyři AKčka, co jsou na teroristické straně, tam můžou dost uškodit. Šofex tady s McTenem pušuje a umírá na svůj molotov. Dostal nahitovanou od Mikeyho a bohužel se mu podařilo umřít na svůj molotov. Na bečkovém sadu se nachází tři counter teroristé a to možná teroristé nebudou čekat, že tady za tím smokem se ještě bude Fezo nacházet. LPK to trošku možná očekává a přes ten smoke mu tam dal hodně nepříjemný prefire. A nacházíme se tady v situaci 4v4. Z čehož Mikey je na hodně low HPčkách, ale na druhé straně Articles LPK mají taky poloviční HP dolů. Ovšem, hráči týmu Guts FM se budou nejspíše snažit progresovat na ten Bčkový side, jakož tam přichází z midu i poslední hráč a vypadá to, že hráči týmu Guts FM se tedy budou pomalu, ale jistě přesunovat na ten Bčkový side. Mikey nám sedí tady za trojkou, Šroub sedí za cívkou, uvidíme, co hráči budou schopni vymyslet. Šroub tam pušnul smoke, byl schopný zabít dva hráče, ovšem Articles to společně se Šuplíkem hned vytradovali zpátky. Chlebin, pěkná hlava do smoku a vše to stojí na Šuplíkovi. 1v2, oba hráči jdou z CTčka, Chlebin to vezme přes kostel, společně s Drýzim. Oba dva půjdou, budou na sebe nejspíše čekat, jakož tam je smoke. Mají diffuse kit, takže můžou hrát na čas a Šuplík to zahraje z trojky, takže uvidíme, jak se s tím budou schopni hráči týmu Learn to Play porvat. A Šuplík zabíjí jako Chlebina jako prvního a podařilo se mu zabít i Drýze, opravdu pěkná situace. 1v2, pěkně si počkal, píknul si jednoho, potom píknul z druhé strany druhého, opravdu krásná práce v situaci 1v2. Odzvinulo nám třetí kolo a momentálně se teda dostáváme do čtvrtého zastavu 3-0 pro tým Guts FM. Samozřejmě hráči tým Learn to Play budou muset jít, jsou nuceni jít do 4 iglu společně s jednou per 250. Mikey tady teďka dokázal otevřít na Shofexe a máme teda teda o AKčko méně, samozřejmě taktéž o utility méně. A momentálně tady LPK dokázal alespoň otevřít právě na Mikeyho. Teďka přichází nějakým způsobem ty flashe společně se smoukama na právě na ten banán, zdali její Šuplík společně s dalšími spoluhráčema nebudou chtít hrát trošičku aktivněji, každopádně to se momentálně neděje a můžeme vidět, že teda Šuplík pomalu, ale jistě s LPKem a společně s Artiklesem budou chtít stavovat na ten mid a jít pravděpodobně na ten Ačkový site, kde se nachází dvojice hráčů a to je tedy Šroub společně s Chlebinem, který je hodně rozitovaný. Tak teď tady můžeme vidět teda už Coldu, který se nachází v těch apartmánech a pomalu, ale jistě jde a bude možná předměřovat právě do pitu na Chlebina, který si to možná timing nedokáže zčeknout, nakonec umírá právě na Coldu a je to přesně tak, jak jsem říkal. Máme tady otevřený site, nakonec Šroub teďka dokázal z té situaci vytěžit co nejvíce mohl, nakonec se dokázal zabít ještě Čuplíka a je to všechno na Coldovi. Znova 1v2 situace, uvidíme, zda si tohle to povede taktéž jednomu z teammateu právě od Shofexe, který to minule dokázal krásně, teda od Čuplíka, který to dokázal minule krásně klačnout a Colda tady teďka hraje o něco více agresivněji než jeho spoluhráč. Momentálně teďka hraje proti Drizimu, který to ale hodně rychle agresivně píkoval, nakonec ho na to doplatil a je to všechno na Fezovi, který si dokázal tady tato situaci poradit a nakonec je to 1-3 z pohledu týmu Learn to Play. Krásná práce od Šrouba na tom sajtu, byl schopný vysprejovat diglem dva lidi, potom získal AKčko, tím zabil dalšího hráče týmu Guts FM. Opravdu pěkná práce na sajtu a to tedy přináší konečně první bod týmu Learn to Play. Tým Learn to Play bude schopný i teďka dokoupit, jsou tam čtyři augy a jedno AKčko. Zatímco tým Guts FM bude nucen jít čistě do pistolek, vidíme tam 4 250 a jednu ČZ-u. Opět na Artiklesovi. Artikles s ČZ-ou umí, takže uvidíme, co nám, jestli nám zase s ní něco předvede.
a hráči. Dva hráči týmu CTček, Dries a společně se svým spoluhráčem Fezo se snaží tady pušnout nějak ten banán, zatím se jim to daří. LPK tam prošel tou mezeru ve smouku a tým už teďka kolnul, že to nejspíše bude Ačko. Ano, je to push Ačko přes apartmány. Šroubovi se tady podařilo zabít dva lidi v tom smouku, zatímco už teroristé jsou v pitu. To je opravdu, Šroubovi se tam podařilo snad nemožné. LPK společně se Šuplíkem už zabíjí další dva hráče a všechno to tady stojí na třech hráčích. Je tam AUK, padla bomba dolů, takže LPK se teďka bude snažit tu bombu vzít a plentnout. Zatímco Fezo společně s Chlebinem a společně s Drízem se budou snažit tento side retakenout. Šuplík jde dozad přes apartmány, půjde do boileru, nejspíše pušovat dozad. Uvidíme, jestli si to hráči týmu Lentupy budou pohlídat. Hráči týmu si to nejsou schopni pohlídat, ovšem Šuplík není schopný trefit hlavu dozad. A nakonec padají všichni hráči týmu Guts FM. A tady tento play od Šuplíka byl celkem crucial a prohrál kolo týmu Guts FM. A je to teda 3-2 pro Guts FM. A Lentupy pomalu, ale jistě začínají stahovat. Tak momentálně teda před sebou máme šesté kolo tady tohletoho zápasu. Přičemž Lentupy se konečně povedlo vytěžit to, jak zahrát counter-teroristickou stranu na této mapě. Dokázali nějakým způsobem překvapit hráči týmu Guts FM a teďka dokončeně budou rushovat tedy s jedním AWPčkem a čtyřmi vlastně Augi. Momentálně tady teďka v tom Molotovu dostal Šofek společně s Kodou a Artiklesem neskutečné hity. Nakonec tady Fezo to ještě využívá, dokázal právě golu zabít. A můžeme teďka vidět Drize, který mu přispěchal na pomoc. Nakonec Driz padá rukou právě LPK, ale Fezo ještě tady tohle to dokázal vytěžit triple kill. Možná se mu povede zabít i čtvrtého, nakonec tohle to se nestane. LPK si to pohlídal i tady tuhle situaci. Máme tady ta situace 2-3 pro z pohledu týmu Guts FM, nakonec 1-3, protože Šuplík byl zabít Chlebinem. LPK jako poslední hráč týmu Guts FM padá rukou Chlebina skrze smoke a je to 3-3. Je to 3-3 a pro tým Lentupy opravdu skvěle se jim zatím daří držet ty sajty a hlavně ten bečkový banán. Ovšem teď opět tým Guts FM je nucený do jenom čistě pistolek, jsou tam dvě čezety na P250K, dva dígly a vypadá to, že teroristi se budou snažit běžet na ten bečkový site, nahážou tam smoky, nahážou tam flashe a běží dál. Uvidíme, Šofek zda poslal pěknou hlavu Drizovi za běhu, to je opravdu nepříjemná hlava. Fezo mezi tím zabíjí Šofekse a zabíjí Artikle se, ovšem Kolda ho i hned vytradoval. A nyní už teroristé drží také AWPčko ve svých rukách, ovšem Kolda ještě není schopný toto AWPčko využít z toho důvodu, že musí plentnout bombu. A tam dostal teďka nepříjemně nahitováno Šroub, Kolda už ho teda dodělal a teďka Mikey můj Chlebinovi se podařilo zabít hráče a zbývá na to LPK s Deaglem. Ten bude hrát na čas, všem hráči už budou nejspíše dávno vědět, že hráč LPK je na banánu, takže si to budou čekovat. Přichází tam Smoke a Chlebin už pěkně píknul hráče LPK a krásný retake ze strany týmu Lentupy a sedmé kolo tedy jde v prospěch týmu counterteroristů a je to tedy 4-3, counterteroristé otáčejí hru a opravdu pěkná práce. Hráči týmu Lentupy budou opět schopni jít s plnými zbraněmi a plným vybavením granátů a utilit do dalšího kola. Teroristé taktéž, na teroristé je teďka AWPčko, což bude muset to AWPčko někde otevřít, aby mohli puše proběhnout. Máme tady teda před sebou tohleto rozehrané kolo, kdy hráči budou muset nějakým způsobem se rozhodnout, na jaký side budou chtít a můžeme vidět vlastně už čtveřici hráčů nastakovanou na tom banánu a tady teďka Driz přijde s tím flashem, ale nakonec bude zabitý LPKem, který se dokázal vyhnout tady tomu tu flashi a máme tady otevření tady na této situaci v prospěch týmu Guts FM. Můžeme tentokrát taktéž vidět, že Fezo stále skoupuje z těch cívek, zdali mu někdo nebude chtít vyrašovat právě tady tohletu tady tuhletu pozičku z toho banánu, každopádně Šofek si tady tohleto, myslím, že tady tohleto mu dokonce smouknul
jeden z teroristů, pokud se nepletu. Každopádně Šuflex tady teďka už pomalu, ale jistě vyčkáváš tady na ten smok vlastně vyprchá, aby mohl smoknout CTčko a pomalu s jeho čtyřmi bývajícími spoluhráči rushnou na ten Bčkový site. Tady vypadá, že budou hráči retakeovat hodně, hodně late a bude to všechno na Fizovi, který s tím Augem bude muset předvést nějaký zázrak, aby tohle to udržel. Každopádně povedlo se mu zavít Šuflexe, ovšem Kalda hned automaticky dokázal tradenout tady z této situace. Bomba bude jednoduše plentuta, Šulp s tím AWPčkem pravděpodobně tady z této situace moc nepředvede, dle mého, každopádně může překvapit. Nemyslím si, že by hráči týmu GCFM věděli o tom, že se tam Šroub nachází. Nakonec Šrouba spotnul LPK, nedokázali ji usprejovat a ještě po LPKovi teďka momentálně střílí Mikey. Tohle to je dobré otevření právě na Sejton, kalež z šuplíka dokázal přijít s dvěma hlavama, ovšem Chlebin tady teďka se Šroubem dokázali automaticky tradenout, je to 1v1, je to AWPčko proti AWPčku, buď Šroub, anebo Articles, uvidíme, kdo to bude a nakonec to vypadá, že to bude Šroub, který by měl stihnout i defuse. Stihne to defuse znovu, perfektní práce týmu Learn to Play, opět sice těsně, ale opět se jim podařilo retakenout ten site, opravdu krásná práce týmu Learn to Play, co se týče retakeování siteu. A my se tady dostáváme do situace 5-3, kdy GCFM tučím nebyli schopni vyhrát 5 kol v řadě. Takže teďka se tady přesouváme do dalšího kola, Dries si vzal brokovnici automatickou. Uvidíme, co s ním bude schopný předvést. AKčka a opět rush, tak aby vznikla kontrola toho banánu. Padá Šroub a Fezo. Vidíme, co bude schopen vymyslet se svým Augem a bohužel nic, a padá na Koldovo AKčko a Driz už tady s tou automatickou brokovnicí alespoň zabil Šofexe. Ovšem situace 4-2 už je hodně nepříjemná, Kolda bohužel padá i na zapalný granát od Chlebina a Chlebin se tady bude snažit cívek píknout, trošku tam udělal bordel, ovšem neudělalo to moc a teď už Chlebin může jenom čekat na svého spoluhráče Mikeyho, který jde z banánu. Otázka, jestli to budou hráči typu GCFM očekávat. Už by pomaličku měli, ano, LPK si tady bude koukat, pomalu ale jistě ten banán. Má 52 HP, to by pro Mikeyho nemělo být nic složitého, ovšem, flash tam bohužel neflashil nikoho a všechno to zbývá na Chlebinovi. 82 HP proti třem hráčům, tohle bude těžké a hráči ví, kde se nachází. A teďka už vystřelil, už se prozradil a to už ho bohužel Articles dodělá a je to tedy 5-4. Pro tým Learn to Play GCFM byli konečně schopni po 5 kolech vyhrát kolo. Tak, my se tentokrát podíváme do kola 10., které samozřejmě ještě nic moc nerozhoduje. Máme před sebou ještě dalších 6 kol. Protože všechny tady tohoto samozřejmě. Articles teďka bude skoupovat se svým AWPčkem na ten mid a mohli jste vidět, že vlastně hráči týmu Learn to Play byli znova přivedeni do toho force buye za pomocí tady tohletoho rychlého dobití Bčkového siteu a samozřejmě rychlého plantu. Tady Dries teďka bude vyčkávat pravděpodobně na flashe, který nakonec nepřišel od Mikeyho, protože si jej dokázal odchytit šuplík. Nakonec tady teďka z této pozice pravděpodobně nebude čekován, bych řekl, nebo nakonec si tady tohoto LPK chtěl pohlídat, ale bohužel zemře na čezetu ze strany Driese. Kalda tady dokázal alespoň zabít Chlebina, ale všem tady teďka přichází Šroub ze svojí 5 sekundkou, který dokázal zabít Koldu. Šovek se to automaticky traduje, máme tady otevřený Ačkový site, na které může Articles momentálně plantovat. Můžeme vidět, že tady s tím Augem Šovek bude kontrolovat, zda mu někdo nepřijde do bookmarku. Tady přichází dobrý smoke ze strany jeho teammatea a můžeme vidět Feza na tom longu, který bude chtít pravděpodobně dojít přes ten short, kde se to momentálně skoupuje Articles. Tri kouká do boileru, zda mu nějakou někdo nedojde, ale tady by měl moc dobře vidět právě se svým zaměřením na ten short. Vypadá to, že by možná ano, Fezo padá rukou Articlese a všechno je to na Driesem, který si radši rozhodl ponechat to AKčko do dalšího kola a to znamená, že tady tohleto páté kolo, nebo pardon, tohleto desáté kolo bude v prospěch týmu GCFM. Pěkný Ačkový push, padly tam nějaké killy. Každopádně přesuneme se do 11. kola tohoto zápasu, kde vidíme, jestli Learn to Play mají na nákup, není to, že by neměli, Fezo akorát z Mikey mají 3400, takže ti moc nenakoupí. Vidíme, jsou tam dva Augy, jedna M4, jedno AK a Fezovi zbyl už jenom FAMAS, zatímco GCFM jsou schopni nakoupit doplna, mají tam dokonce AWPčko a Articlesový o kousíček utekl Mikey těsně předtím, než stihl hodit ten 8 a toho nahitovalo na 52 HPček, opravdu nepříjemná situace.
Ovšem vidíme, že hráči typu Gods FM tady už zase získávají tu kontrolu toho banánu a Learn to Play jim vůbec v tomhle tom nějak se nesnaží zabránit. Padne tady smoke na CT, padne taky tady zápalný granát do siteu a Fezo společně s Dreezym se budou snažit tady ten site udržet. Dreezy, jestli se nepletnu, tak je tam boostnutý, tak samo Fezo, a tady se na Ačkovém siteu pikují společně Shroub, společně s Coldou, a Shrouba to stálo dost HP. A uvidíme, co tedy hráči typu Gods FM se budou snažit tady vymyslet. Vypadá to, že půjdou tedy na ten Bčkový site ve čtyřech a nakonec za nimi na poslední chvíli přispěchá Colda z Ačka. Ovšem tady to hráči týmu Learn to Play už dávno tuší a Mikey tady bude čekat ve smouku. Vidíme, jestli ho pušne. Dreezy bohužel padá, ovšem nahitoval tam, Mikey taktéž padá. A Fezovi se podařilo zabít dva hráče, možná se mu podaří zabít i LPK, který je na 19 APčkách, ovšem LPK s Glockem už byl schopný tohoto hráče zabít. A je to tedy situace 2v2, přičemž Shroub má 1 HP, ovšem LPK společně s Coldou dohromady nemají ani stovku. Takže tohle bude opravdu těžké a vypadá to, že Shroub tady boostne chlebina na boost a ta na to umírá Colda. A tedy už jenom z 19 HP LPK. Uvidíme, co s tím bude schopen vymyslet. Uvidíme, jestli hráči budou čekat ten push dozad. Shroub pushne banán, takže to vypadá, že tam hráči nebudou. Ovšem, padá nakonec Shroub. Chlebin. Tady padl takový asi nechtěný spray od LPK a Chlebin už si to podrží, ovšem LPK neví, kde ta bomba je pletnutá, Chlebinovi se to podařilo defuznout a je to tady 6-5 pro tým Learn to Play. Hezký balls defuse ze strany týmu Learn to Play, neboli přesně od Chlebina, který asi se vedl takovým tím zajímavým jak se tomu říká, zajímavou nálepkou, kterou máme tady v CSku. Nikdy. Bebelá, jsem to ztratil, to slovo. To je každopádně jedno. Já nevím, o čem mluvíš. Never fake. Jo, never fake. Prost never fake. Přesně tak. Ztratil jsem to normálně, úplně mi to vypadlo z hlavy. Každopádně teďka můžeme vidět Feza, který si rozhodl, že bude znova na tom Bčku držet tu lineu, na kterou by se neměl Šufek společně s jeho čtyřmi spoluhráči dostat, právě aby mohli plnout tu bombu. Ovšem minule se jim to povedlo, málem se jim povedlo i získat to kolo, ovšem kdyby právě nebylo Chlebina, který se rozhodl, že právě defuse na tady tuhletu. Že se rozhodne defusenout, ninja defusenout tady tuhletu bombu a můžeme teda očekávat, že hráči týmu Gods FM budou chtít jít k jinačímu zajtu a lehce pozměnit svoji taktiku, protože to Ačko jim celku vycházelo. Byť tam Shroub hraje celkem fantasticky, tak nikdy se mu, myslím, nepovedlo zamezit tomu, aby se bomba plantnula na tom Ačkovém sajtu. Každopádně teďka můžeme vidět Chlebina, který se rozhodl z toho pitu lehce být agresivní, no normálně šuplíkoval, ale dokázal zabít. Mikey vám aspoň trošku pomohl. Shroub taktéž. Nakonec Articles dokázal zabít Shrouba, ale je to Mikey, který automaticky hned traduje. Teďka zase ta automatická brokovnice od Rize, která nebyla efektivní proti Shofexovi. Shofex tady dokázal ukořit si tuhletu hlavu právě na tomhletom již zmiňovaném hráči. A je to všechno na Shofexovi. 1v2 situace. Fezo společně s Mikeym. Mikey se nachází stále v tom poblíž toho pitu pod tím balkónem. A dozad pomalu, ale jistě jde právě Fezo. Mikey byl odchycen od Shofexe a ten už má pouhý 10 vteřin, bude muset plentovat a vypadá to, že Fezo tady na tohleto pouze čeká, možná, že se mu povede plentnout, to se právě teďka stalo, ale teďka opravdu nevím, co se děje, jak to, že není trefovaná hlava ze strany Feza, nakonec se mu to povedlo, ale myslím si, že hráč Fezo musí být teďka trošičku zmaten sám, stejně jako my. Ta hlava měla padnout. Server, halo, hrajeme na 128 tik. Protože opravdu jako za mě, já jsem viděl cross 3x už na hlavě, teda než ta hlava padla. Nevím, možná ten auk, když nemíříš přes ten zaměřovač, je trošku nepřesnější. Chat, clip it. Každopádně nakonec se tedy Fezovi podařilo urvat toto kolo a je to tedy 7-5 pro tým Learn to Play a 4 augy a Dries opět s tou automatickou brokovnicí. Asi se mu tato zbraň hodně zamlouvá, že si ji pořád kupuje. Každopádně padají tady nějaké granáty, opět kontrola banánu od týmu teroristů a Dries tady bude čekat s brokovnicí na bečkovém sajtu, až mu někdo přijde do rány, aby mu opět mohl vstřelit x broků, které je jenom nahitují, ale bohužel nezabijí.
A tři hráči týmu Guts FM tam tedy pomaličku jdou, jelikož šuplík na Ačku padá na Chlebinu v AUK a tři hráči společně s AVPčkem od Artiklese se budou snažit tady pušnout. Jestli Fezu teďka pušne, tak dostává od Artiklese opravdu nepěknou hlavu z těch cívek. Ovšem Drizovi se podařilo zabít tři hráče s touto automatickou brokovnicí, protože jsem to zařek. Povedlo se ti to zase. Zase naše idio. Přesně tak. Ne? Každopádně je to všechno na Lipíkovi, který si dokázal nějakým způsobem poradit s Chlebinem. Nakonec ještě by měl moc dobře vědět, kde se nachází Driz. Bomba se nachází tady v tomto růžku a tady tohoto si Driz bude chtít pohlídat. Myslím si, že by měl mít připraveno právě na LPK Cross, ovšem to se nakonec nevyvedlo. LPK si jej dokázal odchytit a je to všechno na Šroubovi s tím Augem. Bomba plentnutá na jedničce, přichází tady ten smoke, ovšem tady teďka Šroub dostane do smoku. LPK teďka opravdu zahrál snad životní teďka v tomhle tom kole. Opravdu pěkná play od hráče jménem LPK. Nemám co dodat k této play, jakoby opravdu LPK, pěkné dva fragy, pěkně to klašnul v klidu, hodil si tam smoke a chyba byla vlastně jenom čistě, nevím kdo tam byl, zrovna Šroubova, protože dál sprayoval do toho smoku. Každopádně přesouváme se do dalšího kola a hráči týmu teroristů, to vypadá, že si opět půjdou pro ten bečkový side, protože na bečku se jim opravdu daří. Každopádně je tady už tentokrát Driz bez své automatické brokovnice, bez své lásky. Každopádně teďka má P250, která neudělá tolik damage, kolik mohla. Kolo tady teďka získal zajímavý double kill, dokázal zabít vlastně Feza společně se Drizem. Teďka můžeme vlastně i očekávat nějaký ten push právě z toho CTčka, co se vlastně stalo, Šofex nakonec zemřel. Nakonec zemřel Šofexovou rukou, který držel ve svých rukách AVPčko. A můžeme vidět už pouze Chlebina, který bude očekávat nějaký ten rush zpátky na to Tčko a chtít nějaké ten exit fragy, aby aspoň získal kanon do dalšího kola. Můžeme vidět vlastně LPK, kterého dokázal zabít, ale ještě tady je nakonec Šofex, kterého by si neměl odchytit, protože už má pouhých pár APček, bylo to 6 APček, kterého dělili od smrti a nakonec si ho Šofex dokázal odchytit. Je to 7-7 a stále tahleta ani jedna z těchto polovin nešla ani pro jeden z týmu a stále jí může aspoň jeden z těchto týmů vyhrát. Přesně tak. Dostáváme se do posledního kola tohoto halfu, této mapy. A CTčka jsou bohužel nuceni do takového baje s třemi Famasy a s UMPčkem. Zatímco teroristé tam mají 4 AKčka a 1 AWP. A Fezo tady bude nablízko čekat s tím Famasem, jestli mu tam někdo přijde, ovšem Kolda mezi tím Mikey mu poslal opravdu nepříjemnou hlavu. A zatímco je, ale je nahitovaný na 6 HP. A Šofex zabíjí Feza v sajtu a Chlebin se tam snažil ještě chcete něco vytradovat. Drizovi se tady podařilo taky zabít. Ovšem, 3 hráči versus 1. Šroub. Šroub tady v této situaci bude muset být nepředvídatelný. Možná, že se mu povede odchytit kill na Šofexa, to se právě teďka děje. Malé se mu povedlo zabít i Šuplík, a ovšem Šuplík s trošičku více štěstí dokázal právě tohle toho hráče zabít. A je to 8-7 z pohledu týmu Guts FM a ti se budou, teďka se nám budou switchovat strany a myslím si, že ta counter-teroristická strana za tým Guts FM bude rozhodovat úplně celou tady tohleto mapu, neli celý tenhle ten zápas a celé tady tohleto finále. Přesně jak říkáš, tady bude to opět záležet, ale jelikož ten zápas je tak close, tak vlastně nechci říct, že je to jedno, ale nerozhoduje úplně ten pistol round, takže tady uvidíme, jak se s tím hráči obou týmu poperou, co hráči týmu vymyslí, jestli tam bude nějaká speciální taktika, nebo čistě B nebo A rush. Uvidíme, co si pro nás hráči týmu Learn to Play připraví. A Chlebin teda výjimečně koupil dual pistolky. Jsou tam 4 armory, Mikey má smoke a 2 flashe, což vypadá to tak, že si vidím dobře, tak 3 hráči týmu teroristů se dostávají přes apartmány, pomalu ale jistě už jsou v apartmánech. A LPK tady už tam zabíjí v těch apartmánech Šrouba. Ovšem, hráči pušují dál a Chlebin tady vystřelil po svém hráči nechtěně. Chlebin teda zabíjí nakonec LPK a padá tam i na tom sajtu Kolda. Ovšem, jsou tam trady. Jeden za druhým padají. Ovšem, Mikey je tady na to sám a spatřil Šofexe pěknou hlavu, dal Šofexovi ovšem Šuplík. Ho opět tradenul a tady ty tradeny opravdu celé to kolo šly tam a zpátky. A vypadá to, že Mikey ho to celkem, Mikey je asi mad, protože jsme slyšeli 2-3 sknutí do stolu až sem k nám do stream koutku.
Jakože my moc dobře víme, kdo tady trošičku rád bouchá do stolu a většinou je to právě Mikey, ten už si dneska zaklepal snad 4x nebo 5x. Každopádně první kolo pistolkové padá do ruk, nebo vlastně takhle hezky do klínu pro tým GCFM. A máme tady teda vlastně M4, UMPčko, dva Fomase a MPčko, MP5 samozřejmě, na straně týmu counterteroristů. Můžeme taktéž vidět nějaké to, nějaký ty lehčí forgeby, protože můžeme vidět vlastně Deagle, nějaké dvě 250 a dva Glocky, které budou rushovat ten mid a vypadá to, že si nasměrou aj na ten long, kam nakonec padá pouze jeden z hráčů. Artikles tady dokázal svou M4 zabít aspoň Dríze a teďka to OMPčko dokáže najítovat hned dva protihráče, málem dokázal zabít i Šrouba, ovšem Šroub nějakým způsobem, zázračným způsobem odebíhá se 4 APčkami, kterého si ovšem nakonec najde LPK a desáté kolo pro tým GCFM. Škoda, že tam nepadl ten bomb plant, ovšem si myslím, že i tak hráči tomu to play nakoupí AKčka, utility, helmy a vesty a budou to zkusit se zbraněmi. A hráči týmu tedy GCFM zůstanou se stejným loadoutem, místo jedného SMGčka tam přibyl AUK na šuplíkovi. A hráči týmu Lentu Play už to tedy vypadá, že to budou brát trošku opatrněji, rozmístují se různě po mapě, budou čekat na open picky, dva hráči, jeden hráč si, Fezo si udrží kontrolu nejspíše banánu, jeden hráč tam drží mid, dva hráči jsou v apartmánech a takhle si to tým Lentu Play bude snažit podržet, aby přijde tady double peak, ovšem Kolda už tady nějakým způsobem dostal nahitovanou na 24 HP, nevím, jestli to byly čistě průstřely, APAMA. Je to možné, každopádně... Asi tam proběhl nějaký pík, neviděli jsme to. Každopádně Kolda na 24 HPčkách a padá na shortu, Šofex je na střížce a Chleby nebyl schopný tam finishnout ten spray na něj. Padl i další hráč na Ačku a už je tady jenom Kolda s 24 HPčky. Možná dokáže s UMPčkem napáchat ještě nějaké škody. Stojí tady na blízko v tom smoku a padá tady i další smoke a jestli mu tam Dries přiběhne do crosshairu, tak nejspíš dostane nepříjemnou hlavu, ovšem ne, Dries ho nakonec plikuje a je tady už jenom LPK na ječkovém sajtu, který taky dostává a už na to zůstává jenom sám Šuplík se svým augem. Má defuse kit, takže by to teoreticky mohl zkusit, jsou tam dva hráči celkem lit, ale asi to nejspíš savene. Je to velice pravděpodobný teďka lehký timing na tom midu, kdy ho právě teďka chtěl píkovat, pokud se napletu Chlebin se svým AKáčkem. Nakonec ale Šuplík to celkem safe dotáhne do těch, T-čkových apartmánů a bude saveovat někde v kuchyni. Já nevěděl, že Šuplík je žena. No, udělá si palačinky, víš co, na to pohodě prostě. Každopádně GCFM teďka tohleto kolo prohráli, řekl bych, na lehké chyby. Ale taktéž na to, že hráči týmu Lonto Play si je dokázali ve dvou vypíkovat a získat ty důležité killy. Takže osmé kolo z pohledu týmu Lonto Play a nikdo se nedostal na blízko tak, aby dokázal zabít posledního hráče Šuplíka. Opravdu pěkné kolo, pěkný teamwork, přesně tak, jak si řekl, ve dvou píky ze strany týmu teroristů a pak už to padalo, jedna báseň. A teďka tam vidíme tedy dokoupení, nějaké malinké dokoupení na CT straně. Jsou tam pistolky k tomu šuplíkovému augu. Šuplík teda sám zůstává se zbraní na B a čtyři hráči šli na A, což je taková obvyklá taktika, když vám zbyde ta jedna zbraň na to kolo a nejste schopni dokoupit. A dva hráči tam padli v apartmánech. CTčkový. Takže teďka je to teda situace 4v3, přičemž tým teroristů je rozmístěný po celé mapě a teprve teď se bude pomaličku rozhodovat, co bude dělat. Padl smoke na CT na Bčku a to tedy posílá counterteroristy k tomu, aby šli pushnout, ovšem v apartmanech pushnul Shofex a Shroub už ho zabil a teďka je to teda nepříjemná situace pro GCFM 2v4, jak jsme viděli tady takticky zahodil Šroub zbraň mimo mapu, aby nebyli counterteroristé schopni vzít. Kolda bohužel misuje shoty z Deaglu a Mikey už ho tady spatřil a pohlídá si, aby ten mid nemohl pushnout. A už nám tady zbývá jenom na banánu poslední hráč, protože Chlebin zabil i Koldu. A Šuplík opět s augem, nejspíše savene. 9-10 a Team Lentu Play se pomalu, ale jistě dostává
dostává do vyrovnání. Uvidíme, co předvedou další kolo, protože to už nejspíš budou mít hráči nakoupeno, jestli se nepletu. Měl by tam být na bye. Měl by tam být bye určitě. Měl by tam být bye. Takže uvidíme. Padl, Fezo nakonec na šuplíku v AUK padl na poslední setinu tohoto kola. My se dostáváme do 20. kola tohoto zápasu a jak jsem předpokládal, counter-teroristé dokupují a teroristé si mohou dovolit full buy i s utilitami. A týmu counter-teroristů vidíme dokonce i AVPčko, které momentálně má v rukách Articles, že uvidíme, co s ním dokáže udělat. Má ho tady na Ačku, jestli se nepletu. A zatímco teroristé, tři teroristé se snaží tady pušnout pomalu ten Bčkový banán, nejspíš tam budou padat nějaké smouky. Nevím, co tady teda Chlebin, čeho chce docílit, když se bude tady koukat do zdi. Ale asi jednoduše čeká, jestli to CTčka pušnou. Padá to, že jeho spoluhráč Mikey to asi bejtí spoza zítky a on tady jenom vyloženě čeká, jestli ho někdo pušne. No, prostě nechává se na bejtí na Mikeyho. Přesně, takovej ten jednoduchý refrak. Každopádně, můžeme teda očekávat nějakou tu agresi směrem pravděpodobně k tomu Bčku, protože bomba už se pomalu stahuje společně za tedy Chlebinem, který stále očekává nějakou tu agresi ze strany týmu GCFM. Ale ta stále nepřichází. Momentálně teďka bude přicházet teda Smoke pravděpodobně na CTčko a Šuplík, který už teďka vyhazuje Molotov společně, očekává, jak bude vypadat právě ta agrese ze strany týmu Learn to Play. Nakonec tady LPK dokázal zabít Feza, Štroup ale dokázal zabít právě LPK. Teďka tady s tím Augem dokázal Šuplík udělat hodně důležitou práci, protože dokázal zabít Chlebina společně s Mikeym, ale Štroup automaticky alespoň tradu a je to zrovna všechno na Štroubovi, 1v3 situace, přičemž musí si nejdřív zvrat tu bombu, ale protože se tam lehce proskočil, tak do té doby vyprchal Smoke a tohleto je 11. kolo pro tým GCFM. GCFM už to zase pomalu, ale jistě nejspíše možná dostává pod kontrolu, ovšem není tam úplně nejlepší buy. Je tam FAMAS a UMPčko, potom dva AUGE a AVP. Vidíme, jestli hráči týmu Learn to Play budou schopni se svými AKčky něco natropit. Zase tam přichází nějaké kontroly banánu, na banánu padly nepříjemné, nejde na Mikeyho a tím pádem ho to dostává na 56 HP. A vidíme, že opět takový ten klasický default, kontrola upu, kontrola banánu a budeme se rozhodovat, co s bombou, jak a dál. Líbí se mi, že hráči týmu GCFM se nenechají vyprovokovat, v klidu si drží ty svoje spoty, čekají na ty píky a no, teď jsem to dořekl, až Ofex to pušnul. Já mám opravdu na tenhle turnaj smůlu, jakoby, co se týče prediktování. Jako. Prostě to neskoušej a bude to OK. Každopádně momentálně máme teda možné pušnutí na ten Ačkový side po té, co tady vlastně získal Dresden opening kill právě na Šofexovi, nakonec tady na Artikle se svým AVPčkem nedokázal vůbec nic udělat a nakonec ale tady je Colden na tom Ačkovém sideu, který dokázal aspoň zabít Šrouba, nakonec dokázal zabít i Chlebina a teďka je proti trojici proti hráčů, tady tohle, co si už pohlídal Mikey, který dokázal Kodu zabít, to 2v3 situace, UMPčko s Augem proti třema AKčkům, to bude hodně těžký, tady ten flash nedokáže flashnout všechny, ale co se dokáže udělat, tak aspoň LPK společně s Šuplíkem budou moct nějakým způsobem se group upnout a jít přes ten short, tady ovšem kouká Fezo a bude to všechno pouze na tom, jak on zvládne tady ten short. Nakonec Fezo padá rukou LPK s tím UMPčkem, Dries tady teďka v tom graveyardu, bude taky hodně rozhodující článek, nakonec Mikey tady na tom sajtu dokázal zabít LPK a Dries mu pomáhá z toho graveyardu a dokázal zabít Šuplíka. 10-11. 22. kolo. Přežili tam dva hráči týmu Learn to Play, ovšem celý tým bude schopen dokoupit si AKčka, zatímco GCFM to mají přesně naopak. Budou tam dva nejdy, které nejspíš padnou na banánu, jelikož tam jdou čtyři hráči. To bude bolet, ovšem Chlebinovi i s Mikeym se podařilo zabít a counternout vlastně tuhle taktiku. Chlebin si nečeknul close úhel a tedy oběma CTčkům se podařilo získat AK-47 a nejspíše postupně stáhnou. A zatímco hráči týmu Learn to Play si půjdou v klidu s bombou plantnout na Ačkový site. A
Ale hráči týmu Learn to Play to nechcou jen tak nechat náhodě a už se tady z CTčka blíží šroub, ovšem to Articles čeká a uvidíme, kdo tento aimfight vyhraje. To samé na banánu, Mikey už se tam nebezpečně blíží ke Coldovi, ovšem Colda na 8 HP už asi toho moc nezmůže. Mikey bude muset pušnout a zabíjí tak, ovšem Articles přesně vyhrál ten aimfight proti šroubovi a je to teda 3v1 a... Hráč, oni nechtějí nechat tu zbraň za žádnou cenu Articlesovi do dalšího kola, protože ví, že by s ním mohl být nebezpečný a trošku by jim pomohli ve financích. Tenhle ten flash dokázal malem odchytit právě Articles, ovšem on si poradil s Mikem, tady ale už na něj byl na dříze krátký a 11-11. Já jsem právě chtěl říct, že si jim to spíš nenatropilo více, protože ztratili dvě gany. Ale vypadá to, že ekonomicky tři hráči skončí jakoby na nule, takže to není úplně dobrá ekonomická situace pro hráče. A Darvina se opouští momentálně a už to vypadá, že to zůstane jenom čistě na mě. Takže tedy vidíme na CT straně tři hráče týmu counterteroristů s Famasem a uvidíme, jak se counterteroristi popasují s nátlakem teroristického týmu, tak nějak. Každopádně opět je to ten stejný, je to jedna ta samá pohádka, default a držení banánu a apu. A hráči týmu Learn to Play mají minutu a 10 sekund k tomu se rozhodnou, kam půjdou. Mikey mu tady nevyšel molotov, který dopadl bohužel na střechu. A tak tam, ale vyšel mu ten molotov, padlo to na tu dvojku, což znamená, že svůj účel to splnilo. A vypadá to tedy, že nakonec hráči týmu Learn to Play půjdou směrem k Ačkovému sajtu. Padá smoke na long. Šofexovi se tady podařilo společně s Articlesem zabít Drizzy. A ostatní hráči se blíží přes ten short, takže mi se podařilo zabít Šofexe v pitu a Articlesovi se podařil krásný double kill a tady Articles opravdu s tím augem tady úřadoval, krásná práce od hráče jménem Articles a je to tedy 12-11 ve prospěch týmu Guts FM. Opět se dostáváme do situace, kde si týmy přetahují ty body jeden za druhým a tohle je opravdu pěkný CSko, tohle je CSko, který se dá komentovat a je to krása. Takže my se tady postupně dostáváme do 24. kola tohoto zápasu, kdy týmu Learn to Play je nucen si koupit jenom pistolky a pušují na tvrdo banán, dostávají tam dva nepříjemné nejdy a vypadá to, že LPK to byl schopný ustřelit. Ovšem ta bomba Drizzovi spadla a jeho týmu spadla už tak brzo, že bohužel nebude schopen jít a instantně jí plentnout, aby jeho tým získal peníze a bohužel na Famas od Šofexe padá na banánu a bohužel tam nepadl plant a hráči týmu teroristů teďka nemají moc peněz a jak vidíme, tam jeden Mac 10, 4 AKčka a úplně nemoc utilit, což není zrovna ideální pro tým Learn to Play. Ovšem uvidíme, třeba budou něco schopni vymyslet tady s těmi utilitami, ale už to bude pro ně hodně těžké. Takže opět vymíníme. Kontrola banánu, Chleben tady dostane nepříjemně nahitováno na 52 z toho fire granátu, který tam padl od CT strany. A opět default. Hráči čekají, co se bude dít, jestli někdo někde pušne. Na Bčku vidíme, že Šuplik boostnul LPK na boost. A hráčům týmu teroristům může být v vozovkách úplně jedno, protože to vypadá, že se vydají na ten Ačkový site, pomalu ale jistě. A bomba už si to midem line směrem k tomu Ačkovému sajtu. A vypadá to, že půjdou hráči opět přes short, uvidíme, jestli to Šofex a Drizz viděl Šofexe, ovšem Articles to tady pěkně kryje, Mikey mu se špatně podařilo zabít Šrouba a už to zůstává všechno na Mikem. 1v3 a to už je kolo Coldy a 14-11 pro tým Guts FM s tím, že Learn to Play teďka nemají moc peněz. Takže záleží, jestli opět jako minulou mapu tým Learn to Play půjde do toho, že chcou hrát na overtime. A taky se tak děje. Jsou tam deagly a Šroub dokoupil Force Buy MP5 Flash a helmu, nevím, jestli sázejí na
šroubovou bombu nechávají na tý spawnu. Ono to vypadá, jako by to tomu týmu bylo už jedno, bomba zůstala na tý spawnu a hráči se očividně budou možná už jen snažit čistě uhrát na frag, ovšem Fezo padá na Šofexovo AWP a už to je 5v3 a tohle už nevypadá moc dobře pro Team Lone to Play. Tady se bude opravdu muset stát nějaký zázrak, aby hráči dokázali ještě otočit tuto nešťastnou mapu. Chlebin nakonec tedy zabíjí Koldu na midu, ovšem padají tady nepříjemné nejdy a Artikles nakonec zabíjí i Chlebina a je to 4v2 situace. Šroub má MP5, Dries má jenom P250, se kterou ale třeba dokáže natropit, ale opravdu musí trefit, protože když netrefí, tak to bude konec. Takže bomba, můžeme vidět, že bomba pomalu jde peklem, nejspíše k tomu Bčku, tam ho bude čekat šuplík s augem, jestli se nepletu. A nebo nakonec ne? Nakonec bomba půjde přes second mid do upu společně za jeho spoluhráčem Dreezem a vypadá to, že se spolu budou snažit pushnout najednou ten Ačkový site a je tam v pitu, bude čekat Shofex, LPK, Artikles je tam bude čekat, teda pardon, nevidím ty jména. A Artikles teda už zabíjí Šrouba a Dries tady ještě získává AUK, ovšem proti AVPčku a zabíjí i AVPčku, pozor. Tak Dries ještě to vypadá, že se mu tady podaří alespoň plentnout i bombu, což znamená finance, což je dobrý. Ovšem 2v1, není to nereálné. Dries je opravdu, předvádí tady tuto hru dobrý výkon, ovšem nemá vestu, nemá helmu a bohužel padá na šuplíkovou hlavu z augu. Je to tady 15-11 ve prospěch Gods FM a není to jenom match point, je to vlastně je to zároveň i tournament point, nebo nevím, jak to mám nazvat, ale je to prostě win point vlastně pro celý turnaj, takže když Gods FM vyhrajou toto kolo se svým full buyem, který mají, mají tam všechny možné utility, mají všechny helmy, mají všechno, co zkrátka potřebují k tomu, aby vyhráli. Zatímco u Learn to Play vidíme, že Fezo ani Šroub nemají utility. Ovšem Fezovi se stejně s AWPčkem podařilo otevřít na midu. Tudíž to znamená 4v5 situaci pro tým Gods FM. A vypadá to, že tým Gods FM se rozhodne, že bude hrát situaci 3A a 1B. A hráči týmu Learn to Play nakonec půjdou a Shofex už tady zabíjí Šrouba. Je to 4v4 situace. Kolda padá na Chlebinovo AKčko. A bohužel se Fezovi nepodařilo piknout. Bohužel tam padli oba dva hráči nepříjemně na LPKovo AK a na LPKov AUK. A tohle už nevypadá moc nadějně. Mike tady bude muset opravdu předvést. Shofex s AVPčkem, což je opravdu nemilé, protože jakmile bude prostě tam jakmile píkne, tak riskuje to, že může dostat z AVPčka shot. A LPK zároveň s jeho Ačkáčkem, kde nám LPK opravdu předvádí dobrou play. Uvidíme, co tady Mikey vymyslí. Vypadá to, že chce pomaličku pušnout ten smoke, což hráč LPK vůbec nečeká. Zabíjí ho a tedy jestli Shofex teďka pikne. A zabíjí nakonec i Shofexe a je to 15-12. Je to 15-12. A vidíme tedy, že Mikey opravdu skvěle zabojoval. Chce ještě zkusit zabojovat pro svůj tým. Jelikož teďka Team Learn to Play má na full buy i s veškerými utilitami a teďka už by to mohlo opravdu reálně přijít. Team Gods FM opatrně si nakoupí jenom pistolky, aby měl příští kolo na nakoupení, nebude nic riskovat. Pushne z nejde mid s tím, že... Ale hráči Team Learn to Play to vůbec netuší, že oni jim ten mid pushli a můžou teďka opravdu nepříjemně dostat dozad. Fezo už to tedy zjistil, že všichni jsou na midu. Mikey tam dobře pikuje, zabíjí další dva hráče, Šrub se taky přidává skilly a je to tedy 4v2 situace. Kolda ještě spatřil Mikeyho, když stahoval z toho midu a hráči Team Learn to Play už to teďka snad pohlídají a bude to 13. bod v jejich prospěch, tak aby se potenciálně hrálo do toho overtimeu, k čemuž vlastně cílili už tím ekem, které měli nedávno. Dvě kola zpátky. Vidíme, jestli se Šroubovi podaří tady piknout čuplíka. Hituje ho na 63 HP dolů. A nakonec se to podařilo jak Dreezovi, tak Šroubovi urvat killy. A je to 13-15. A Team Learn to Play pomalu, ale jistě dotahuje. A nyní
vidíme, že vlastně hráči týmu Guts FM ještě půjdou do jednoho lehčího eka, z toho důvodu, že nejspíš chcou mít, zkusí jednoduše, jsou tam armory, jsou tam deagly, zkusí jednoduše takhle popikovat, jestli jim to třeba vyjde, a když ne, tak příští kolo prostě budou mít na AVPčka, na všechno, co potřebují. Hráči týmu teroristu teda full rush, čistě na Bčko. Všem, možná to byl takový malinký fake, protože dva hráči už to tam pomalu stahují na ten mid a nevím proč, ale bomba tam pomalu zůstává. Každopádně tady nějaké hity LPK dostal od Molotovu, který tam padl, a hráči týmu teroristů teda nejspíš, nevíme co ještě všechno udělají, ovšem setupují se na smoky, ovšem to už hráči týmu counter teroristů nejspíš tuší, protože vidím v pekle, vidím, nebo na rampě vidím jednoho counter teroristového hráče, každopádně LPK už padá na Drizovo AK, padá i šuplík, ovšem Šofex už to pušuje dozad a tady bude čekat Fezo, který nakonec neuspěl se svým sprejem. A všem 12 HP, to je opravdu málo, Coldovi se i podařilo zabít Mikeyho. A tady už Šofex nejspíš padne na ten Molotov. A taky tak je. A Colda s AK-čtykem a Artikle s P250 proti třem AK-čkům. Uvidíme, Colda zabíjí Dríze, daří se mu tady klačovat. A všem Klebin, pěkný pík a pěkný one-tap pro Coldu. A je to teda Artikle s P250. Uvidíme, co se tady bude snažit ještě Artikles vybojovat, ovšem já si myslím, že to je moc úhlu, Chlebin už ho tady pikuje, dává informaci svému týmetovi Šroubovi a ten ho tedy zabíjí. A dostáváme se do posledního kola této mapy, možná i tohoto turnaje, záleží na týmu Guts FM. Vidíme, že opravdu Guts FM teďka nešetří s penězi, jdou všichni do nuly, 50 nebo 100 dolarů, kupujou úplně všechno, co můžou, a že toho je. Každopádně Team Lentu Play je na tom úplně stejně, má nakoupeno všechno snad, co můžou. A teďka ty týmy musí za sebe dát úplně vše, co mohou. A Team Lentu Play sází na to, že jim doteďka šlo prostě Ačko, tak si prostě zkusí Ačko. Ovšem, Colda tady vypušovaný, Artiklesovi se podařilo ze shortu ještě píkovat Chlebina, takže to nakonec byl trade. Ovšem hráči týmu teroristů si tady půjdou na ten long, Šofexovi se ze sajtu dostal nějaké hity, Šrobovi se bohužel nepodařilo v těch apech nikoho piknout. Artikles se tam přestřeluje s Drízem přes smoke a vypadá to, že Mikey to zbombouli na bečkový side. Ovšem to ještě šuplík neví. To ještě šuplík ani LPK neví. LPKovi se podařilo zabít. Mikey mu se podařilo zabít LPK. Fezo bohužel padá na šuplíku v AUK a je to 2v3 situace. Tady opravdu kluci budou muset klačnout, jestli chcou svůj tým dostat do overtimeu, tudíž do šance toho, že by se teroristé mohli ještě dostat na třetí mapu, kterou pokud se dostaneme, bude overpass. Takže uvidíme. Counterteroristé opravdu opatrně chodí po dvou. Mike mu se podařilo píknout Artiklese. A je to tedy Šofex a Šuplík versus Dries. Dries se tady bude nejspíš čekat a dostává hlavu od Šuplíka opravdu nepříjemnou. A tohle je GG. Šofex už bez kitu stejně stihne diffusnout tu bombu. A my se tedy gratulujeme týmu Guts FM 16-14 na druhé mapě, na první mapě to bylo tuším 16-13, 16-12, takže celkem close finále a my tedy ještě za chvilku tuším bude vyhlášení, co se týče tohodle, takže děkujeme, že jste se dívali, sluchátka mi vždycky dělají v rapce, děkujeme, že jste se dívali na stream, doufáme, že se vám to všechno líbilo a bude ještě vyhlášení, takže to čekejte. Thank you.